A pak všechno dobře, takže 10 minut asi. Jsou ty dvě letenky Air France, jsou prostě nezměnitelné. Takže prostě se dá postupovat, anebo prostě, a ona šla teďko pro někoho přes a aby to udělali jako PT. Nejlepší letenky, máš vystarovala. Pak se vydá, oni nám ještě takhle již... Dajte, můžete. 25 dní, ale... Pojďte dva, co takže jsem zároveň. Takže prostě jako Český rozhlas, Česká televize a ČTK. Ani zapomněli jsme, co to znamená. Zapomněli jsme, co to znamená. Prezident Havel. Do všech jakoby. Do všech jakoby. Ano. Moc děkujeme, těšíme se na vás, tady stojí vedle mě a všechno slyší. Stejně jako manželka, jo, bratr, díká všem. Pak došla Bruna Depresion, Popo i Pomyšlana, a když jsem to Ivan Jan Bubeník, Jan Rivesa. Según lo que pensamos, nos explicaron las autoridades cubanas, que lo más difícil para ellos era también que lo... Preparamos este viaje en cooperación en una organización no gubernamental que se llama Freedom House, la Casa de Libertad, con la sede en los Estados Unidos. Pero para nosotros representa una cosa normal trabajar o cooperar con organizaciones no gubernamentales y además... Bueno, nuestro viaje no tenía nada que ver con las relaciones entre la República Checa y Cuba. Bueno, el texto dice... que salimos a Cuba sin saber que íbamos a violar las leyes de Cuba. Y después de la explicación de los instructores de la seguridad del Estado, nos dimos cuenta que las leyes habían sido violadas. Es más o menos el texto concreto. La República Checa en Cuba sabían de nuestro viaje. Cítíme se hrozně šťastní, že jsme opět ve svobodné zemi po téměř měsíci. Se to velice těžko vyjadřuje, co cítíme. Jsme stále velice emotivní, jsme rádi, že jsme s členy naší rodiny a chtěli bychom poděkovat všem, kteří se zasloužili na našem propuštění, především misi pana předsedy Pithartha a zástupcům Meziparlamentní unie, všem diplomatům a státníkům, kteří buď přes tichou či velice hlučnou diplomacii se zasloužili o to, že jsme teďka opět v demokratické a svobodné zemi.